opět přivítala u nás ve škole již tradičně při organizaci školní akademie, kterou na konci školního roku pro vás, pro rodiče, připravujeme. Letos jsme si dovolili vás pozvat do školní tělocvičny. Je to pro nás nový prostor, který užíváme od začátku tohoto roku. Jsme z něj nadšení, moc se nám líbí, krásně se nám tady cvičí. Cvičíme tady nejen my, ale i veřejnost. Užíváme si komfortní velký prostor. Proto jsme se chtěli pochlubit a chtěli jsme vám naši tělocvičnu ukázat. Dnešní akademie je i koncipována, dá se říct, dost sportovně, i když samozřejmě uvidíte i vystoupení více kulturní. Jsem moc ráda, že vás tady mohu všechny pozdravit. Přeju vám všem hezké prázdniny, spoustu hezkých zážitků, odpočinku od toho všedního stresu, který zažíváme během celého roku. A samozřejmě budeme se na všechny vás zase těšit v září. Ještě než tady končím, ráda bych poděkovala všem našim učitelům, všem dětem, kteří se kulturní akce zhostili a školní akademii připravili. Technická poznámka, prosím. Děti z první, z druhé třídy vystoupí, za chviličku už uvidíte naše malé nejmenší. A děti po vystoupení se vrátí do zázemí školy a budou na vás rodiče čekat po skončení akademie. Takže závěrem ještě jednou přeji všem hezké prázdniny, hezký zážitek, doufám, že se máte na co těšit a předávám mikrofon našim moderátorům. Děkuji. Dobrý den, vážení a milí hosté. Vítáme vás na letošní akademii, která se poprvé koná v nové tělocvičně. Programem vás bude provázet Terka Mišková a Martinka Špat. Ještě před dvěma roky tu rostla zelená tráva. Ní se proháněla spousta malých i větších zvířat, například mravenci. Dovedete si to představit, že ne? Prvňáci vám pomohou. Prdové z první A a první B. Hledá zemí, šute po lese.
do Tajů kraje Mumlan vás do... Mama. Mama. Vás zasvětí druhá A. Před sebou. Odrazí. Thank you.
tak necháme ještě chvíli napuštěný a necháme se společně se třetí třídou unášet tam na. You are S-T-E-P.
ve starověkém Řecku byla gymnastika zahrnuta do systému všestranného harmonického rozvoje. Jestli tak víš, to slovo gymnastika, tedy gymnos, znamená v překladu? Nevím. Ne. Gymnastiky ze 6. třídy nám předvedou šásku sportu, který se zařadil mezi olympijské disciplíny. Don't stop, ayy, run a man on that beat, ayy, run a man on that beat, ayy, run a man on that beat.
Původ slova gymnos jsme si ozřejmili. A jak je to s dalšími hodně používanými cizími výrazy? Rozradí scénka 5. ročníku. Dobrý den, paní doktorko. Přišel jsem kvůli tomu jedovýmu nápoji, abych nebyl degenerovaný, jak říkal trenér. A si myslíte jontový nápoj, pane Oště? Abychom předešli dehydrataci, že ano? Degenerace. Degenerace je zeslabení čupadek schopností, čelesné duševní chátrání. Dehydratace je nadměrný úbytek vody z organismu. Může být životu nebezpečný. Jo, tak teda jen to výpití, ale hlavně si mám nechat napsat tu rekapitulaci. Rekapitulovat nic nebudeme. A napíšu vám rehabilitaci, pokud souhlasíte. Zajisté. Rekapitulace je shrnutí nebo zopakování všech informací. Rehabilitace je náprava, například křivdy, anebo v medicíně nápravné cvičení a péče. Naschledanou. Je to přistáda Oště? Dáte mi ananagram, pane Oště? Ale jo. To si dám hned na Facebook, nazdá. Anagram je přesmyčka. Nové slovo přeskupení písmen nebo slabik. Autogram je vlastnoruční podpis autora. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Podívejte se, já mám ruce a nohy jak párák a tak bych chtěl nějaký ty antibiotika. Ukažte. No dobrá, předepíšu vám muskuly. To jsou anabolika. Ale nezapomeňte, hlavně je pořádně cvičit. Anabolika jsou chemické látky podporující tvorbu bílkovin, takže se vám po nich zvětší svaly. Antibiotika jsou léky zabraňující růstu a množení bakterií, například penicilin. Naschledanou. Dobrý den. Pani doktorko, povídá mi Váňa, že se vám dej na tu rezultaci, kvůli tomu až pevně slyším. Asi myslíte konzultaci, pane Trulí. Pokud bych vás měla insultovat, nic příjemného by to nebylo. Insultace je slovníčí fyzická urážka. Konzultace je odborný posudek lékaře. Dobře vyslov, stejně jako každý pár.
členy tou první dobu. Jak se dají členit i doby ostatní, ví 6 a...
tisíc let. Slovo sumo znamená česky bránice. Je to japonský národní sport. Tento sport má mnoho tradic, symbolů a precizních pravidel. Symbolizuje legendární souboj mezi měsícem a sluncem. Zahrtáte do důlku gauče, pustíte si hudbu, připravíte.
připravíte se k občerstvení a delší kusy na světě. A především si natáhnete pojito, že potáhnete jak do ruce, tak i nohy více než chvíle, co děláte. Jak vás sedmáci potěší ukázkou klasického aerobiku. David Drexler, Ladislav Franta.
Šešková s Pavlínou Mustákovou. Dva Martinové, Jelínek a Kašpar. Markéta Kuzďasová, Martin Makovec. Věrné kamarádky Barbora Malá s Terezou Miškovou. Následovány pánskou dvojicí Radkem Najmanem a Pavlem Pelcem. Dále předstupují Tomáš Průšák s Markem Smrčenským. Matěj Prdý a Jiří Vápení. Jakub Tomsa s Matějem Vlčkem. Lukáš Bojar. Informaci, že zbyla šerpa, tuším na Michala Dočekala. Čtyři žáci se svým proslovem. Vážení hosté, učitelé a milí spolužáci, nikomu z nás už se nechce věřit, že ubylo 9 let, co jsme poprvé zasedli jako natěšení prvňáci do školních lavic. Léta uběhla a my jen vzpomínáme na školní výlety, školy v přírodě a bývalé spolužáky a na všechny kantory, kteří se u nás vystřídali. Každý se choval jinak a zároveň nám každý dal jinou zkušenost do života. Ještě před pár lety, když jsme tancovali na skladbu Vltava, pozorovajíc se tehdejší deváťáky dostávající šerpy a loučící se s prožitými roky. Tehdy naše představy o nás jakožto absolventech vypadaly nereálně. Nyní tu stojíme, základní školu máme u konce a spoustu nových zkušeností před sebou. Děkujeme paní ředitelce Lence Bechyňské, paní zástupkyni i celému učitelskému sboru. I vychovatelkám, které nám v dětských letech poskytovaly mnoho zábavy a legrace. Také dlužíme poděkování paní školnici a paní uklízice za to, že po nás uklízili náš věčný nepořádek. A speciální poděkování patří našim třídním učitelům. I přes všechny neschody a neustálé hádky budeme na naší partu vzpomínat dobré. Bez tak nejlepší je paní uklízečka a paní školnice. Teď prosím všechny kantory, které přečtu, aby se nám seřadili na tu bílou čáru například. Paní učitelka Hanka Mrázková, paní učitelka Jana Hůrová, pan učitel Michal Dočekal, pan učitel Vítězslav Kepner, paní učitelka Hana Ledenová, paní učitelka Lenka Bechyňská a paní ředitelka. Paní zástupkyně Renata Štambachová, paní učitelka Blanka Fremová, paní učitelka Lenka Králová a Petra Erdováková, paní učitelka Renata Pošálová a paní učitelka Nadíka Koulmanová.
nás kameruješ? Co tam kameruješ? Co kameruješ, Kuzera? Thank you.
žáčky máte asi trochu obavu, co se jim stalo. Nestalo se jim vůbec nic. Stalo se něco panu učiteli, protože písničku nám na poslední chvíli přetextoval. Takže dvakrát jsme si zaspívali píseň ne s Bohem Galánečko, ale s Bohem Tělocvično. Takže nám promiňte, máme v ruce papíry a držte nám palce, abychom trefili alespoň některou z noc správně. Děkujeme vám za pozornost a těším se na shledanou.